Policejní činnost a zvláště otázka energického boje proti zločincům má vždy mezinárodní význam. Jak víte, již před mnoha lety se spojilo několik zemí a založili Světovou komisi kriminální policie. Toto je úryvek proslovu generálního tajemníka francouzské višistické policie Reného Busqueta. Busquet tímto proslovem vzdával čest nedávno zavražděnému prezidentovi Interpolu Reinhardu Heydrichovi. V této epizodě se budu věnovat doposud nejtemnějšímu období mezinárodní policejní organizace Interpol. Jde o období mezi lety 1938 až 1945, kdy Interpol ovládala národně socialistická Německá říše. Podíváme se, jak k této situaci došlo a jak Němci Interpol vedli. V této epizodě se nám spojí veškeré atributy tohoto pořadu: dějiny, zločinnost a policejní sbory. Při získávání informací jsem mimo internetových zdrojů hodně vycházel z knihy Fentona Bresslera Interpol a ze své seminární práce z Policejní akademie. Veškeré odkazy na použité zdroje naleznete v popisku videa a doufám, že pro vás bude tato epizoda přínosem. Dějiny mezinárodní policejní spolupráce sahají až do období 18. století. My se však budeme věnovat čistě Interpolu, což nás přivádí těsně před první světovou válku. V roce 1914 se 660letý monarský kníže Albert I. rozhodl, že bude stát u zrodu nové světové policejní spolupráce. Proč se rozhodl zrovna monarský kníže stát u zrodu takovéto organizace, vysvětluje jedna neověřená legenda. Prý ho v jednom z jeho kasín okradla německá dívka se svým kumpánem, kteří ihned utekli do Itálie. Kvůli nedostatečně řešené mezinárodní spolupráci zločinci unikli spravedlnosti. Albert I. uspořádal tedy ve svém knížectví summit tehdy největších policejních sborů. Přijeli zástupci Belgie, Francie, Rakouska-Uherska, carského Ruska, Osmanské říše a mnoho dalších. Summit vyšel nad očekávání a byl položen základ první světové policie. Veškeré úspěchy však zastínila první světová válka a po nové policejní spolupráci se slehla zem. Poté následovalo 9leté období prázdna, kdy jednotlivé státy řešily své vlastní poválečné potíže. Někdo řešil války, jakou byla například československo-polská válka, někdo řešil hyperinflaci, jako například Německo, a v některých státech se teprve rodily národní policejní sbory, jako například v Jugoslávii. V roce 1923 navázal na původní monarský plán ředitel rakouské policie a ředitel vídeňské městské policie dr. Johann Schober. Schober pozval do Vídně 300 delegátů s tím, že navazuje na první summit z roku 1914. Druhý kongres zaznamenal taktéž úspěch a byla založena organizace s názvem Mezinárodní komise kriminální policie s anglofonní zkratkou ACPC. Jednodušší pojmenování Interpol získala teprve až v roce 1956. Já zde však budu používat zažité pojmenování Interpol. Sídlo organizace bylo ustanoveno ve Vídni a komunikačním jazykem byla ustanovena francouzština. Jenom ještě zmíním, že mezi zakládající členy patří i Československo. Hlavní doménou nové organizace byl rozsáhlý vídeňský policejní archiv, který byl založen ještě v době habsburské monarchie. Habsburská policie vedla spisy s velkou podrobností a o zločincích vedla komplexní informace, včetně náboženského vyznání, což bude pro další vývoj velice důležité. Interpol se tímto archivem inspiroval a jeho spisy byly taktéž vedeny do nejmenších detailů. Hlavním tvůrcem nového mezinárodního rejstříku byl generální tajemník Interpolu dr. Oskar Dressler. V roce 1933 bylo v rejstříku vedeno celkem 3240 osob, jejichž trestná činnost měla mezinárodní přesah.
vyskytovali se zde vrazi, podvodníci, padělatelé a mnoho dalších zločinců. V tom samém roce uchvátilo v Německu moc národně socialistické hnutí, které mělo ambici neutrální Rakousko připojit ke své říši. Rejstříky ve Vídni se najednou ocitly ve velkém ohrožení. V této kapitole se budu věnovat přímo období, kdy Interpol ovládala německá říše. Jednotlivým případům, které Interpol v této době vyšetřoval, se budu věnovat až v poslední kapitole. 12. března 1938 německá říše nenásilně pohltila Rakousko a Vídeň se stala pouhým provinčním městem takzvané východní Marky. Veškeré rejstříky a spisy Interpolu tak padly do rukou Němcům, kteří nyní měli celou mezinárodní organizaci ve svých rukách. V roce 1934 byla funkce prezidenta Interpolu spjatá s funkcemi ředitele rakouské policie a ředitele vídeňské městské policie, tedy s nejvyššími policejními funkcemi v zemi. Němci v této praxi hodlali pokračovat i nadále. Důvod, proč Němci v roce 1938 nesjednotili funkci prezidenta Interpolu s nejvyššími policejními funkcemi německé říše, byl ten, že si proti sobě nechtěli zatím popudit mezinárodní společenství. Po obsazení Rakouska byl jmenován ředitelem vídeňské městské policie rakouský policista a bývalý člen rakousko-uherské kontrarozvědky Otto Steinhäusl. O měsíc později byl logicky rovněž jmenován prezidentem Interpolu. Pro mezinárodní společenství bylo jmenování Rakušana na místo Němce úlevou a pro Němce bylo úlevou, že šlo o národního socialistu. Ve své podstatě šlo o loutku, která neměla téměř žádnou moc, jelikož skutečné policejní pravomoci v celém Rakousku připadly německým policejním orgánům. Generálním tajemníkem i nadále zůstával doktor Oskar Dressler, který s novými pány Rakouska aktivně spolupracoval. 7. června 1938 proběhl další mezinárodní kongres Interpolu, který se uskutečnil v rumunské Bukurešti. Díky smírnému jmenování Otty Steinhäusla proběhl celý kongres hladce a v naprosto opulentním stylu. Zúčastnili se ho i zástupci západních velmocí a všichni si odsouhlasili místo a datum pro kongres roku 1939. Měl se uskutečnit v září v Berlíně. K tomuto kongresu však nikdy nedošlo, jelikož Německo 1. září 1939 napadlo Polsko a začala druhá světová válka. V červnu 1940 zemřel dlouhodobě nemocný Steinhäusl na tuberkulózu a místo prezidenta Interpolu se uvolnilo. Jeho smrtí však nedošlo jen k uvolnění funkce, ale i k velkým změnám v celém Interpolu. Němci hodlali pokračovat v původní rakouské praxi, tedy že prezident Interpolu je zároveň nejvyšší policejní autoritou v zemi. Nejvyšším policejním úřadem německé říše byl hlavní říšský bezpečnostní úřad, který byl založen v roce 1939. Tento orgán obsahoval všechny německé policejní složky, kriminální policii, pořádkovou policii, gestapo, bezpečnostní ochrannou službu a zpravodajskou službu. Jeho ředitelem byl od prvopočátku Reinhard Heydrich, který se tak v srpnu 1940 stal prezidentem Interpolu. Ten zajistil, aby se sídlo této organizace přesunulo z Vídně do Berlína, což se v dubnu 1941 také stalo. 27. září téhož roku přibyla Heydrichovi další honosná funkce, kterou byla funkce zastupujícího říšského protektora Čech a Moravy. Po smrti Heydricha v roce 1942 se úřad prezidenta dostal dočasně do rukou samotného Himmlera, který začal hledat Heydrichova nástupce. V této době se nakrátko rozpojila funkce prezidenta Interpolu a ředitele hlavního říšského bezpečnostního úřadu. Funkci prezidenta nakrátko získal rozporuplný vedoucí německé kriminální policie Arthur Nebe. Šlo o muže, který v protektorátu vyšetřoval atentát na Heydricha a vedl velmi umírněné kroky proti českému obyvatelstvu.
Jeho postoj k totalitní německé říši lze ilustrovat i tím, že se v červenci 1944 zúčastnil s plukovníkem Stauffenbergem atentátu na samotného vůdce. Nicméně zpátky k Interpolu. Novým ředitelem hlavního říšského bezpečnostního úřadu se po Heydrichovi stal rakouský policista Ernst Kaltenbrunner. Prezidentem se stal v roce 1943 a šlo o nejkrutějšího prezidenta, který z vlastní iniciativy dával přímé rozkazy k popravám a mnoho dalších pokynů ke krutostem. Činnost Interpolu byla pozastavena v únoru 1945, kdy se národně socialistická německá říše hroutila a soustředila se pouze na své vlastní přežití. Formálně však organizace existovala a jejím prezidentem zůstával zmiňovaný Kaltenbrunner. Ten byl těsně po válce zadržen vítěznými mocnostmi a byl odsouzen v rámci norimberského procesu. Po válce se novým prezidentem stal dosavadní člen výkonného výboru Belgičan Florent Louváš. Všechny členské státy Interpolu udržovaly po celou dobu války s touto organizací relativně běžné vztahy. Například neutrální Švýcarsko a Švédsko stále zasílalo do Interpolu informace o hledaných osobách. Informace zasílaly na oficiálních formulářích habsburského typu, které obsahovaly i položku vyznání. Této problematice se však budu věnovat v další kapitole. Jediné Spojené státy ze všech členských států přestaly v době války s Interpolem komunikovat. Stalo se tak v prosinci 1941. Doktor Oskar Dressler zůstával ve funkci generálního tajemníka až do roku 1946, kdy ho z důvodu dřívější kolaborace vyměnil Francouz Louis Duclos. Sídlo Interpolu se však již nevrátilo do Vídně, ale bylo přesunuto do Paříže. V předchozí kapitole jsme si shrnuli vedení a obecné aktivity v úvozovkách německého Interpolu. V této kapitole bych se rád podíval na využívání podrobně vedeného rejstříku zločinců. Jak jsme si již řekli, tak Interpol disponoval velice rozsáhlým rejstříkem, ve kterém měl složku nejeden mezinárodní zločinec. Před válkou i v době války do něho přispívalo mnoho států, mezi které patřily jak státy neutrální, tak velmoci. Přispívali do něj téměř všechny členské státy a přispívali do něj právě na dříve zmiňovaných formulářích. Dodnes není s jistotou prokázáno, zdali Němci využívali rejstřík k likvidaci svých politických nepřátel a nebo jestli své zločinné jednání od Interpolu distancovali. Na to se snažil přijít autor knihy, ze které čerpám, Fenton Bressler. Ten při svém pátrání zjistil, že se v poválečném období na některých evropských policejních školách vyučovalo, že Interpol v době války nefungoval. To však Bressler vyvrátil archiváliemi z německého Bundesarchivu, kde objevil časopis Internationale Kriminalpolizei, který vydával Interpol během války. Tuto skutečnost taktéž potvrdil bývalý generální tajemník Dressler a mnoho tehdejších policejních funkcionářů. Co se týče samotného zneužívání rejstříku, tak tam to tak jisté není. Do dnešních dní se nedochovala žádná archiválie, která by tuto skutečnost potvrzovala a nebo vyvracela. Víme pouze to, že tehdejší Interpol vyšetřoval běžné zločiny a nebo pátral po hledaných osobách. Pro německou policii by bylo velice snadné sáhnout do spisů Interpolu a vyhledávat tam osoby například s židovským původem a nebo s komunistickým přesvědčením. Těmto nejasnostem se věnoval i hlavní žalobce norimberského procesu Sir Hartley Shawcross. Tento královský komisář kvůli tomu prošel osobní záznamy Heydricha i Kaltenbrunnera a spisovou službu Interpolu i hlavního říšského bezpečnostního úřadu. Tam však nenašel žádný důkaz, že by spisy zločinců z Interpolu byly využívány pro účely hlavního říšského bezpečnostního úřadu. Případů využívání rejstříku Interpolu pro zločinné účely se věnoval i slavný lovec válečných zločinců Simon Wiesenthal. Ten naopak ve svém dokumentu Složka Interpol z roku 1977 tvrdil, že na základě zneužití informací z mezinárodního rejstříku vznikla největší padělatelská akce všech dob, operace Bernhard.
Jenom ve zkratce vám popíšu, o co v této akci šlo. Mezi lety 1940 a 1941 se německé říši stále nedařilo vojensky porazit Velkou Británii. Blízký spolupracovník Reinharda Heydricha, Alfred Naujoks, vymyslel, že by bylo možné Británii zničit ekonomicky. Němci chtěli sfalšovat britskou libru, zaplavit padělky britskou ekonomiku a způsobit tak extrémní inflaci. Pro tuto akci však potřebovali zkušené a zručné padělatele. Podle Wiesenthala tyto zkušené zločince vyhledali právě v podrobném rejstříku Interpolu, což rozhodně dává smysl. Vytipované osoby Němci pochytali a odvezli je do dílen v koncentračním táboře Sachsenhausen. O této padělatelské akci byl v roce 2007 natočen film Ďáblova dílna. Všem tento film velice doporučuji. V této kapitole si uvedeme několik menších případů, které Interpol během druhé světové války skutečně vyšetřoval. Šlo o kombinaci politicky i nepoliticky motivovaných případů. Nejdříve zavítáme do Prahy, kde se v dubnu 1944 pohybovala žena, která přesvědčila mnoho lidí české i německé národnosti, aby jí svěřili veliké obnosy peněz. Takto způsobila škodu 150 000 korun a hned poté zmizela. Podle poškozených se představovala jako dcera francouzského velvyslance a nebo jako filmová herečka. V hotelech se prokazovala francouzským pasem na jméno Madeleine Delacroix, narozena dne 3. října 1913 v Marseille. Údajně umí česky, slovensky, německy, francouzsky, maďarsky a rusky. Během pátrání bylo zjištěno, že se pravidelně pohybuje mezi Budapeští, Vídní, Prahou a Berlínem. Šlo o štíhlou 30letou ženu upraveného vzhledu se španělským vzezřením. Policejní orgány se však domnívaly, že šlo o ženu maďarské národnosti. Interpol také vyšetřoval záhadné zmizení 41letého slovenského podomního prodavače Johana Skrinu. Ten v době svého zmizení trvale pobýval v lázních Darkov poblíž Karviné v německé říši. 27. ledna 1944 odjel na dovolenou do své rodné obce Zákopče na Slovensku. I přesto, že měl cestovní povolení a všechny doklady v pořádku, tak se z dovolené nevrátil. Pátrání vedlo oddělení Interpolu v Bratislavě. 4. dubna 1944 o 9:30 večer vykonávala hlídka armády Říšského komisariátu Nizozemsko běžnou hlídkovou činnost v obci Diepenven. Tuto hlídku přepadl neznámý pachatel a zastřelil pistolí malé ráže jednoho z hlídkujících vojáků. Útočník na místě činu zanechal své jízdní kolo a zmizel. Hlavním podezřelým se stal 40letý Jan Borgis, řidič nákladního vozidla. Případ vyšetřovala jedna z nizozemských poboček Interpolu. Teď se ještě vrátíme k operaci Bernhard. V březnu 1944 se v běloruském Minsku objevily $50 bankovky. Nikdo netušil, jak se na odlehlém okupovaném sovětském území mohly objevit takové bankovky. Němci získali podezření, že jde o uniklé bankovky z operace Bernhard a tuto věc postoupili právě Interpolu. Případ však nebyl kvůli následné sovětské ofenzivě nikdy objasněn. V roce 1944 zahájil magistrát města Bazilej ve Švýcarsku trestní stíhání proti Walteru Herbertovi, bývalému rakouskému občanovi židovského původu. Tento muž se měl na přelomu let 1943 a 1944 dopustit podvodu tím, že vylákal z lidí peníze, které údajně potřeboval pro léčbu své ženy. Údajně se vydával za francouzského občana Martina Henryho. Herbert trpěl cukrovkou a často tedy vyhledával nemocnice. Veškeré tyto údaje magistrát města Bazilej předal do Berlína Interpolu. Tímto jsme zakončili dosud nejtemnější období Interpolu. Napište mi prosím do komentářů, jak se vám video líbilo a jestli jste o této historické události už dříve věděli. Verzi bez cenzury a včetně všech bonusů naleznete na mém Hero a čistě audio verzi naleznete na mém Spotify. Odkazy jsou v popisku videa. Děkuji vám za sledování mého videa. Doufám, že jste se dozvěděli opět něco nového a pokud se vám moje tvorba líbí,
tak mi tam hoďte odběr. Moc mi to pomůže v rozvoji tohoto kanálu. Určitě zde ale zanechte like, který zajistí, že se video dostane k co nejvíce lidem. Taktéž se můžete stát temným členem temných spisů a získat tak například přístup k bonusovým videím. Toto video vzniklo za pomoci členů tohoto kanálu, kterými jsou Milena Chalupníková, Michal Marek, Josef Hájek, Ondřej Kubíček a Jana Dada Pipis. Děkuji vám za podporu.